Takže nazdar lidi, já bych vás tady chtěl přivítat u nového videa. Tentokrát si tady projdeme vyskánový event, který už jsem z části začal. Tady mám hlavní event, zatím jsem na začátku, neměl jsem na to moc přesný čas, ale na mini výzvu jsem se připravil, takže ji dneska dokončím a natočíme si něco z té mini výzvy. Jak jistě víte, tak byl nedávno Twitch a v něm byl i nový bonusový kód. A myslím si, že to je tahle ta bedna. Jo, takže jsou tady tři vstupy, 100 modulů, 10 krumpáčů a lahvička. Lahvička na druhou mini výzvu, kde vlastně bude jet, takže tohle je taková protilátka. Takže si to vezmeme, tady odevzdáme úkoly. Znovu si je naberem. Proměněný vstupy mám. Takže můžeme na to jít. Co jsem tak koukal, tak Let's Play se líbí, hodně lidí sleduje. Takže za to jsem hrozně rád. Vlastně komentujete mi videa, jsem fakt za to rád. Já teda zabijím jenom... já to takhle jenom rychle projdu. Takže to tady asi ani nebudem nějak ukazovat, že tenhle ten event je fakt trapnej. A i pozabijím vždycky ty největší hordy. Jinak omlouvám se, že mluvím trochu 5 krumpáčů, hezky. Tak, tady si vám mám 10. Jinak tenhle ten event mi přijde strašně, strašně dlouhý, jo. Prostě než člověk udělá ten postup, tak musí zajít x map, aby to dokončil. Jak tady vidíte, tak padá úplně parádně temný mince. Dejte a 3. Takže úplně super, jo. Tak. Zbírám to tady, podívám se, jestli tady mám i lova. Nemám, škoda, jsem vám mohl ukázat. Tady pozabím. A přesunu se asi k hlavním bossovi. Na tyhle tý mapě. Tak, narazil jsem na Julova, takže si ještě ukážeme, jak tady mám Julova. Vždycky takhle vyvolá toho vlka, a vždycky když zastunu, vyvolám si strom a už to lítá. Není to těžký. A tady, dá se tady získat do skrumpáčů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no 14, to je pěkně. Tak já se tady vyčistím trochu. Sekrumpáče nějaký. Hodně, co vám doporučuje, tak je zabijet tady tyhle ty velký troly, protože z těch docela dost často padá. Padá z nich krumpáče. Tak já jdu zabít tady toho. Já toho prvního abosa ani nechodím, jo? Protože z něho padá maximálně 5, myslím, že. Takže to a to úplně kašlu, to radši zajdu. Tady tyhle ty dva, to mi stačí, ty moduly. Někdo mi tam myslím psal pod komentář, že mám hodně šitovní luk. Já neříkám, že ten luk je úplně top, je to úplná sračka, ale prostě já žádný lepší nemám, takže... takhle jsou staty toho luku a já prostě hledám další a další, no. A tam mi přesně někdo psal, že jsou neobičky lepší, jo. Já jsem žádnou takovou neviděl, prostě já otvírám všechny neobičky luku a prostě nic lepšího než tohle to jsem nenašel, jo. Takže tak. Takže až tam bude okouzlení 40%, tak... tak možná to bude lepší, ale prostě já mám kolem těch 20, jo. A když tam je třeba těch 40%, tak prostě se tam nasáde kritika nebo něco podobného. Tak, jdeme zabít toho posledního bose. Tam jsem otevřel? Ne. 5. Jinak mini výzva je docela v pohodě. Setkal jsem se s nějakým problémem, je to docela rychlý. Ale teď ten hlavní event tu bude hrozný boser.
Tak, tady jsou to hlavně bose. Deset, to je pěkně lakomý šmejt. Tak, seberu si to tady. Tak. A jdeme se podívat na tu mini výzvu teda. Jsem zvědavý, jak bude odsýpat ta druhá mini výzva. Tak v té se vlastně zabíjí jenom pouze ty helmiti. Takže zhruba tak 90, někdy míň, někdy 100. Myslím, že když jsem šel poprvé, tak mi drpla mi hned 107. Toho průběhu. A... Výborně 10. Jo, takže tady máme jen zabíjet ty helmety, jo. V té druhé mini výzvě tam budou se zabíjet ty věže, ty AK věže, které vlastně teďka jsou neaktivní. A v té další mini výzvě se už budou hejbat a budou na vás útočit. A bude tam vlastně tady na té lokaci je boss. Teď nevím, jak se jmenuje, nějaký tank je to. A je docela silný, ale nic jako těžkého. A z něho myslím, že padá hodně toho postupu. Tak, já jsem si tady pro vás nechal ještě, to se pak budem podívat, nechal jsem si tady pro vás ten sarkofág, on je tady v úkolu. Bo. Poraz Skalda. Takže to jsem si pro vás nechal. Tady jsou nějaký helmeti, nejsou. Já vždycky jednoduché probíhám jako kolem těch helmetů, jestli tady nějaký jsou nebo nejsou, jinak zbytek. Prostě kašlu. Tady jsou ty AK věže, jak jsme se bavili, jo. Ty prostě budou točit. Tak nechal jsem si tady tohohle, tak já si vezmu modrou, kdyby náhodou. Štít si asi nechám, uvidíme. Tak jdem na to. Nějaký skal. Co to je za sráče? Aha. Tak tady hodně primitivní. Tak, zabil jsem ho a mám zabít nějakou skaldovou truhlu. Jo, nový předmět za splněný úkol. OK, takže to mám hotový. Takže to bylo hodně stupidní. Tak, jdeme se tady prolíst dál teda, jdeme pozbírat nějaký ty helmety a uvidíme. Jinak hodně lidí mi psalo, že se jim nelíbí, jakoby jak to přibližuju. A to je hlavní důvod ten, že natáčím bandicamem a zobrazuje se tady ty části ten nápis. Takže proto jsem to tak upravil. A jak jste si mohli všimnout, tak myslím, že i v předposledním videu jsem to už upravil trochu. A udělal jsem to tak jako takový tmavý pozadí, takže není vidět, kolik mám temnejch, kolik mám drakenů, což mi samozřejmě nevadí. A ten bandicam taky není vidět, jo. A není to přiblížený, takže by to přece jenom mělo být vypadat líp. Takže uvidíme, jak se vám to bude líbit. Tak, tady to hotový, takže jdeme dál. Tak, tady za chvilku bude brzo boss. Na něj beru modrou. Pary z něj moduly. Je docela ostrý, no. Jinak event chodím hlavně kvůli těm křídlům. Sice jsem je nechtěl z začátku, ale nakonec je teda udělám. Tady se vlastně získává poslední nějaký měděný vzpěry, jo, na něj. Takže hlavně kvůli tomu a přece jenom je to docela rychlý, takže ten čas, který tady na tom strávím, je docela v pohodě. Ten hlavní mini event bude horší, teda ten hlavní event. Já se vezmu tu modrou, protože tady bude ten odsad za chvilku. Já tam rovnou za něj jdu. Tak, pojď.
No, ta pohodka. 10 mi dal. Seberu tady. A jdeme dál. Tak, tady se zase v modrou a rychle toulec. A rozsekám ho. Krištofa. To je nějaký Nautikus. Tak. Docela jednoduchý. Tak pravděpodobně tady už není co bych jako to, tady už není žádný ani boss, nic podobného, takže já to pravděpodobně zrychlím to video a hodím tam nějakou hudbu a tímto se s vámi asi rozloučím tohle eventu, možná ještě nakonec videa hodím, jak jsem to ukončil. A já bych vám chtěl všem poděkovat za podporu, za to, že mi komentujete videa, lajkujete je a určitě uvidíme se u dalšího videa. Ahojte.